Máme tady rezidentku celého Minimal People, což je Sonia. Konečně jsem ji odlovila na rozhovor. Ahoj. Tak, když přišel za tebou Monťák s nabídkou hrát pro Minimal People, co jsi o tom myslela? Protože znáš Monťáka a tak dále. Jakoby, jak jsi na to reagovala? No, vlastně původně to byl jenom spontánní nápad, pojď uděláme party, chceš mě tam zahrát, nemůžu ti za to nic dát. No, hraješ Minimal a jo, tak jo, zahraju. Tak jsem zahrávala. A pak to šlo dál, tak jak to je. Čekala jsi vůbec, že to bude mít takový úspěch? Vůbec. Já jsem myslela, že to bude jedna party, tam se zahraju a konec. Vůbec neměla jsem žádný očekávání. Když ti řekl, že budeš jakoby jinou rezidentkou, jak jsi na to zareagovala? No ono to tak vyplynulo vlastně přirozeně. Když jsem se stala rezidentkou, řekl mi to, měla jsem samozřejmě radost, protože se mi tam moc líbilo mezi těma lidma. Mluvíš mu do bookingu DJů? Bohužel minimálně, nenechá se do toho mluvit. To by měl, ale. Nicméně, co se chystáš tady na Krejcárek? Speciálně. Tady mám připraven speciální Deep House set. Bude tam hodně melodí, hodně feelingu a moc se na to těším. Já bych jenom chtěla poznamenat, že Sonia je jediná naše slečna, jakoby česká, která umí pořádně zahrát, a to minimálně. Takže teďka máš prostor říct cokoliv, buď to Monťákovi, nebo lidem, co mají chodit na Minimal People, nebo čtenářům, komukoliv. Máš prostor. Tak přijďte někde na Minimal People, pokud jste nebyli, a pokud jste nebyli, tak si koukněte na video tady ze střechy, protože to bude určitě super.